Takže nejprve bychom vám chtěli říct něco o knize. Jedná se opět o soubor povídek. Tyto povídky jsou hlavně z reálného prostředí. A jedna ta povídka je opravdu hodně dlouhá, asi jako ta naše první kniha celá. Celá novela, prostě. Ale my jsme tam dali jako jeden z X. Ano. Jo, to je fakt povedená, o to vám ještě řekneme. Tak, kdo jste si ještě nestihli všimnout, tak takhle ta kniha vypadá. Tak se dá koupit tamhle v koutku. Pokladník je tam v bílém tričku. Všichni ho dobře znáte, jistě, Radis. Jinak ta knížka je strašně praktická, jo? Nejenom teda, že je dobrá, fakt zábavná, ale ona je tlustá, má takovou pevnou vazbu. Když třeba budete něco lepit, tak se to dá tím zatížit. Jo? Nebo třeba pomačká se vám nějaký lejstro, tak se to tím dá zatížit. Nebo že to vypadá, když se takhle postaví někam. Fakt jako dobrá. Mně se vám to třeba 3-4. Super. Nevím, a... Chceš... Ne, Jo, a no. Promiň. Ještě jsem chtěla říct, že možná vás taky zajímá, co znamená ten název Naškov. Jo, počkej, kdo to ví? Máme cenu pro to, kdo to uhodne. Jako u nás. Co? To je jako u nás, Naškov, jako doma, tady. Tak je to určitě dobrá varianta, to bychom mohli taky. Tak hádej. Jaká je ta cena? Cena je velice levná, ale kvalitní. Je to značková propiska s nápisem Dobrá kniha. Opravdu, to je prostě naše logo a ta je hodnotná, opravdu jako má tu svou hodnotu. Takže se snažte, zkuste hádat. Nebudeme napovídat. Ne, to ne. Na to nemůžou přijít ani. Ne. No, kdyby sledovali... Ale nemůžou na to přijít, protože... Počkej, kdyby sledovali web, jak se to vyvíjelo původní povídky, jak je to napadlo. Ale ne. Je to opravdu složitý. To je jedna díra na Českomoravské vrchoví. Fakt? Jo? Ale je to jinak, Ale každopádně tady máme dobré náměty, které můžeme použít. Tak to super. Tak... Proč my jsme chtěli, aby to vyhledáváš našel jako jedinou věc? Prosím pět? Tak no? to jsou písmenka od těch povídek, ne? No tak první se jsi blízko. Jo, první se nádrž, život uvnitř, testosteru, nažité. Ne, ale nepleť tady nepleť obecenstvo. Takže jedná se o to, že vždycky byla blízko. Máš propisku, protože byla blízko. Radis, prosím tě, propisku. Každá slabika. Jo, já nevím. Tak Tome, můžu to dopovědět? Každá slabika je začátek názvu povídky. Ovšem tím, že my těch povídek máme opravdu hodně a ta kniha by byla asi tak 3x tak tlustá, tak jsme to museli rozdělit do 2 knih a z tohohle názvu teda se zachovala jenom jedna povídka Nádrž. Pak v další knize, která vyjde možná na podzim, bude Ráďa hodnej, že? Uvidíme. Naškov, už jsem z toho splali duzla. Takže Nádrž, Školák a Výtah. Takže to jsou jakoby ze 3 povídek je sestavený tenhle název. A ty jsou fakt dobrý a ty se těšte na tu další knížku. Jo, Radis jsou má, ale máš to. Ne, to zbytá nejblíž, tak... Ne, dobrý, tak my ti potom dáme. Posledajte. Mám tam jednu... No, vidíte. Všichni se podívejte na šťastnou příharkyni. Ano, tak, pak ještě bych chtěla říct něco k ilustracím. Opět tam je dělal Ondra Bystrý, který teda tady bohužel není dneska, ale někteří z vás ho znají a někteří ho viděli na křtu té naší první knihy. No, ale on tam tak vykoukl, on vůbec nechtěl na pódium. No a některé ilustrace dělal Tom. Jo, poznáte, ty se vám nebudou líbit. Kromě jedné. Tak třeba můžeme hádat při příštím křtu, při další knize, které jsou ty tvoje a
Protože to nějak označený není. Zase jdeme pro písku. Máš ještě něco, co bys chtěl k knize říct? Jo, ten kamion, jo. Ale to je ta nejhorší, ta se mně nelíbí vůbec. A tahle jsem taky dělal. Ta se mně líbí zase. Pěkně prozrazuješ, dobře. Jo, ještě vám přečtu jednu SMS, kterou jsem dostal jako recenzi právě na test osudu. Já si to dovolím citovat tady, jo, protože opravdu to stojí za to. A to mě snečet. Nečet, to došlo až dneska. Protože dotyčná, která to psala, můžu tady zmínit, kdo to viděl? No tak když už nás tady tak Je to motra, která měla přijet a přijela pozdě, protože seděla na záchodě a četla knížku. Já vám to přečtu proč. Sedím na záchodě, čtu, v pyžamu. Toníček volá, to je syn. Už dávno tam sedět nemusím. Čtu, je to schovka. Čtu, králík, škrábe na dveře, mají králíčka, hladovýho. Chce za mnou. Ne, nech mě bejt. Čtu. V IT firmě člověk může pracovat rok a nemusí nic vědět. To je citace. To je pravda. Být manažer, to jsem nevěděla. Toníček osobně vešel na ten záchod. Ach jo, v závorce. Co je? Přívěšek přidělat na klíče. Dělám to rychle a čtu. Už jsou v kamionu. To je zase v textu, že jo. Čtu. Toníček v duchu. Co zase? Další přívěsek na klíče. Čtu. Králík obíhá záchod. Čtu. Vlastně ne, prožívám osud. Myslím, to je jedna z nejlepších recenzí, jakou jsme kdy dostali. A tak moc děkujeme. Ještě jedna recenze, ještě vlastně náš korektor a literární kritik pan Michal Žák, který nám to prostě korigoval tu knížku, tak k tomu dával nějaké vyjádření a říkal, že test osudu je jednoznačně nejlepší povídka z téhle knížky. Což ovšem může taky znamenat, že ty ostatní nedočetl vůbec. Jo? Ale to si předverte. Tak je to hlavně jeho názor, každý si musí udělat ten svůj. Nám se samozřejmě líbí s Tomem všechny naše povídky. Nemůžeme říct, že je nějaká nejlepší nebo nejhorší. Všechny mají stejnou úroveň. Všechny jsou skvělý. Pak máme teda vlastně ještě jeden, jsme chtěli říct takovou informaci o knize. Jsme ty knihy totiž neměli. Jo. Ještě včera o 4:30 jsme je neměli. A vypadalo to, prostě nebudou, že to tiskárna nestihne. Takže už jsme vyráběli takové kartičky, že vám teď budeme prodávat kartičky, které budou vypadat takhle, ale budou maličky, ani z nich nebude. No, pak nám slíbili, že teda 10 kusů udělají, takže tady aspoň ukážeme tu knížku. Ale a nakonec to teda udělali. Tiskárna nějak pochlapila, no. Takže knihy jsou. To je totiž jediná tiskárna tady v Brně a v okolí, která dělá šitou vazbu. A ta knížka je zešívaná, aby vám dlouho vydržela, protože si bude jistě číst aspoň 10krát, že? No a to je právě taky ten důvod, proč tady Tom říkal, že můžete cokoliv s ní podložit, opravdu vydrží. Fakt je to teda kvalitka. No a taky, když se teďka bude vyhazovat při tom křtu, aby se nerozpadla hned, to by bylo trapné. No. Tohle to asi nebudeme házet do davu. Já myslím, že tady by bylo trošku nebezpečný. Ta kniha má ostré rohy a je docela těžká. To je pravda, tak to můžeme hodit tam. Trochu doleva víc. Teď bychom asi mohli teda už přijít. Tož kmotry, prosíme. Ano, poprosíme kmotry, aby přišli tady k nám na pódium. Já vezmu ty. Výstavek knížek. Takový vzhlednej. Jo, a tohle je nějakou lidský šampus. To je pro mě. Jo, ty protáhne, jsi šlapice, prosím tě. Kdyby to vybouchlo, tak se nadeknite, já nevím. Tohle, to na světlo tady, jo? Takže na kapelu, jo? Zase jdeš punt. Do čeho můžu nacákat, kdyby to tady nějak... Tím nám chce Tomáš dát najevo, jestli máme ty texty pořád. To se má totiž, jo, to se má podívat na všechny. No, tady nějaký kmotr na tom pódiu, jo, prostě. Takže bychom to strumovali, ale to asi ne. Ne, tak se tak jako budeme samozřejmě snažit, aby jsme to teda moc... Já ještě řekněte kromě něco. Zážitky, zkušenosti, dojmy. Počkej, do mikrofonu, že jsi řekli. Protože takhle nějak jako... Co?
Já jsem řekla umí, ale... A tak můj názor jste slyšeli v té SMSce, ale ještě jednu věc vám chci říct, že bez ohledu na ten výsledek, ten držím v ruce, tak Monika s Tomášem jsou inspirací pro nás všechny, že se vlastně vedle svých hlavních povolání věnují něco, co je baví, co dává smysl a dělají to určitě s láskou, radostí. Že já té knize přeju, aby nám všem byla inspirací k nějakému lepšímu, vědomému a krásnému procesu. Tak. Já k tomu jenom dodám, aby se dobře prodávala. Co, tak to bolím, ne? Tak budeme udávat. Tak vás. Nějak asi, jo, tak Já bych to rozevřel. No, když to jako nahníte točku, aby to spíkalo do kury. Pak to hodíte tam na ty borce pošila. Jo, oni budou chytat. Budete chytat, kluci, jo? Tome, já bych to rozevřel, tu knihu. To vytvoří korítko. To se musí zvenku, tak jeden, jo? Neteče. Vidíte, to je dobrý korítko. My si dáme z flašky, ale vy máte nachystáno na stolečku. Teď teda bohužel nemáme zrovna nikoho, kdo by vám to roznesl, protože fotograf fotí. Takže kdo byste chtěli šampus, je to nachystané na stolku, vemte si, připijte na zdraví naše knihy. Prosím vás, je tady někdo, jen tak, kdo nemůže kaviár, nebo je na to alergické? To je ten šampán, nebo co? Dobrý, ne, na tom na stolečku, ale my jsme stejně žádné nekoupili pro jistotu. Dobrý, Tak na zdraví. Tak, na zdraví. Pořádně. Vy si dáš tam. Hele, tak ještě, Mari, když máš v ruce, tak to hoď tam ještě klubu. Jo, hoď to na ty borce. Ne, jasný. jo, může. A jako máme pod za hlavou. Jste si projektor, že jo? To si se bude sem dávat. tak jo, to je postřeh. Jo? Takže jo, tak... Program. No, tak program teďka kolik dáme? Kapela vám zahraje nějaké písničky. Ještě jedna poznámka, jo. Té knížce, kdyby se vám nelíbila, fakt jako opravdu, jste to nedali, jo. Tak dejte na rozdávám, máte na stolíčích sedmky. Rozdávám CZ, to můj web. To je extra věc, k tomu se dostane nakonec. Taková charitativní činnost. Tak. Tvoje. Mimo jiné. Všech. Tak příjemnou zábavu opět přeju.